Ahoj, vítám vás u dalšího dílu ze hry SimCity, já jsem Cody. A jak vidíte, tak od minulého dílu jsem trošku hrál za kamerou. Tady už máme skoro vyzkoumanou třetí úroveň akademie. Tady ten termální reaktor už má 61% vyzkoumáno. A co se všechno dělo za kamerou? Dělo se to, že jsem všechny silnice vylepšil na ty nejvyšší. Tak když ťuknu na silnice, tak touhle šipečkou nahoru a ťuknete, tak vidíte, že už není k dispozici. Všechny jsem je vylepšil, stálo to strašný peníze, asi několik set tisíc. Musíte brát, že každá tady ta malá část stojí tak 2600 a musíte ji dvakrát vylepšit, takže přes 5000 stojí jedna tahle část, takže jenom tenhle čtverec stojí skoro 20 tisíc jeden. Tak, co jsem dělal dál? Dál jsem dokončil jednu megavěž, ta už má 8 pater, všechny fungujou. Tady vidíte stanice Nebeského mostu v 5. patře a propojený tady se 6. patrem ve 2. věži. Když se mi to vyzkoumalo, tak jsem to hnedka propojil, ať můžou jezdit mezi sebou. Tak jinak megavěž mi pěkně vydělává, jenom tady bytový patro má jenom nějaký nedostatky, ale nestěžují se, asi chybí jenom lidi. Tak jinak když to rozkliknu, tak jakou jsem dal korunu? Korunu jsem dal parkovou. A tady vidíte, no, já to mám zamčený. Se podíváme do té druhé služby. Jo, bezpečnostní patro ještě chci udělat, takže to budu muset ve druhém městě. Jo, možná tady si otevřem továrnu, uvidíme. Tady koruny jsou solární energie, ta dodává energii, vzduchočistící koruna, turistická koruna, billboardová, terasová. Tak, ale co nás dneska čeká, jelikož máme docela dost, že vidíte, jaký mám příjem, jednu chvíli mi to skočilo i na 37 tisíc, jak vydělávali kasína, což bylo super. Ale dneska si postavíme velkou požární stanici, velkou nemocnici. Jako první se ale postavíme, kde to je, kultura, postavíme si třetí pamětihodnost a to bude ta socha Soboli, ať nám to vydělává. Protože tady vidíte Empire State Building 128,5 tisíce za den, že to je úplně nádhera a tady ta vydělává 65, no, to je hezký, tak včerejšek byl hezký. Normálně vydělává tak 55 až 58, no, někdy se poštěstí víc, někdy míň. No a socha Soboli ta vydělává stejně jako Empire State Building, takže kam ji postavíme? Tady ne, tady asi budu dělat ještě jedno velký kasíno. Tady taky ne. Asi sem bych ji postavil, prodloužím tady tu silnici. Tak. Tady, no a zkusím, jestli tady by se nedala natáhnout takhle ta malá. Dala. Já to zkusím blíž k tomu. Že bych to tady propojil, bylo by to určitě lepší. Jo, no, vypadá to strašně, ale určitě lepší, ať je to tady propojený a doprava normálně frčí. Tady asi něco postavím, jo, tady postavíme tu suchu Svobody. Kde pak ji máme? Tady. Na hlavní nebo tady? Tady ji dáme. Semhle. A za chvilku začne vydělávat. Ale tak, teďko ještě uděláme nemocnici a hasičskou stanici a pak se budeme zabývat infrastrukturou, protože když se podívám sem, jak vidíte, že se za docela, předtím jsem, než jsem ty vylepšil ty silnice, tak tady to všude bylo červený, kde je to teďkon žlutý. Teďkon to jde, ale už máme skoro 15 hodin, takže za chvilku teprve začne špička. To vypadá tady, 73, 64, no moc se to nerozjíždí. Jo, ještě jedna novinka, vylepšil jsem ústředí hazardu, už mám všechny tři sekce u toho. Tak, nebudem kecat a vrhneme se rovnou na hasičskou stanici. Tady je parčík, kde jsem hasiče, postavíme, dáme ji asi takhle hnedka naproti, jako. To nemá cenu, protože tam je stejně park. Takhle ji postavíme. Velká hasičská stanice. Tuhle rovnou zlikvidujeme.
Tak tady nebrání. Nabírá zaměstnance. Tak jdem vylepšovat. Tak jasný. Vývěšní stít. Vlajčička, ať o nás všichni ví. Věž. Jo, garáž hasičského vozu. Ty pěkně čtyři. Tady zase drony, ty nemáme. Kancelář požárního inspektora a garáž vozu pro boj s nebezpečnými požáry. Jo, pro boj s nebezpečnými požáry si taky určitě jeden dáme. Jeden zatím stačí, moc fabrik nemám. A kancelář inspektora ty určitě taky umístíme. Ty dáme sem, uděláme jich kolik? Udělám dvě. Peněz máme do... Ne, co jsem tam umístil? Kancelář požárního inspektora, garáž vozu pro... Ježiš, špatně. To jsem nechtěl. Chtěl jsem kancelář požárního inspektora ještě jednu. Jo, tak tady to zruší tohle, tak to dáme z druhé strany, to nebude lepší. Tak a máme kompletně hasičskou stanici. 4600 a to jí mám skoro úplně vylepšenou, zatímco tady 7,5. Ale tam jsou detektivní oddělení a všechno, takže... Copak, tady nám to hlásí. Hledá se bomba. Ne, jako vážně ne. Nebudu tady někde lítat a hledat bombu od nějakýho vola. Tak, jak je na tom klinika? No, ta ošetřuje docela dost, ale... Co je tohle? Letiště, Tak se rovnou vrhneme na kliniku. Tak, tuhle zbouráme. Sice to bude chvilku pro pacienty špatný. A už nám stoupají úmrtí za den. Takže uprychle pryč. Jak to, že to tady nemůžu dát? To tady brání ta šikmá věž? Vždycky mi to sem šlo? To tomu jako vážně brání, jo? Se divím. Tak ono to moc nevadí, ona se všechno dává okolo spíš. Tak taky budeme hnedka vylepšovat. Takže jako vždycky, vývěšní štít. Kolik sem dáme? 400 za hodinu stojí. No dáme sem všechny. V jednom je kolik, v jednom jsou dvě, tak to je 8 sanitek plus nějakou má v základu. Jo, 4 má v základu, takže mám 12 sanitek, to musí vystačit. Centrum péče o tělo, křídlo s nemocničními pokoji. 75 pokojů, teďko nech to mám 50, předtím jsem měl taky 50, to stačilo, tak to zatím stavět nebude. Zdravotnická pohotovost. Doba do úmrtí, dvakrát delší doba než umřou, tak to si postavíme určitě. Se nám hodí, dosaženo limitu. Diagnostická laboratoř, jasný. Doba rekonvalescence nemocných půlka předchozí doby, takže budou rychlejc. To? Posledníme jako nahoře, to vypadá luxusně. A tohle je co? Chirurgické pracoviště. Zraněných zase půlka doby. Tak to taky postavíme. A dáme to taky sem nahoru. Jo, to vypadá luxusně, jak se takhle propojuje. Cajk. Pokoje nemusím. Centrum péče o tělo. No tak sem teda dáme jedno nebo dvě. Dáme sem dvě. Když už jsme v tom, tak... Ať to jde. Stojí to 450 na hodinu, ale s takovýhlema příjmama si to dovolit můžu. Takže, stanici mám, nemocnici mám, sídlo okresku mám. Jsme udělali, takže teďko nás čeká, jak jsem říkal, no. Ještě bych se mohl podívat na energii. A energie nám docela zmírá, tak bychom si rovnou mohli postavit jadernou elektrárnu. Sice zatím s tím základním reaktorem, ale to nevadí. Zatím necháme ještě i tu naftovou a budou se zatím spolu doplňovat. No, já ji dám takhle až k tomu, no je to jedno, stejně ty reaktory pak budu moc... Dám takhle a udělám mezi tím když tak silnici. Takhle. Já se těším na tenhle, ten vyprodukuje 600. Už aby jsme ho měli. Dáme sem vývěsník a to bude stačit. Odpad minus 146, jak je to možný? Že to ne,
není možný, když je potřeba, když tady to mám plně vylepšený, to není možný, jako průtok 247 ze 385, tohle je nějaký divný, to nemůže to. Před chvilkou mi to bohatě stačilo, jako, a to jsem měl 4, ještě 3 jsem dokupoval úplně navíc, jako. To je nějaká blbost, to je někde ucpaný zase. A nebudu to teďkon řešit. Vrhneme se na tu hromadnou dopravu. Když jsem se to tady tak pěkně vylepšil a mám všude, tady nemám, jo, tak tady budu ještě vylepšovat. Tady jsem vynechal jednu silnici s vysokou a s tramvajema. Tady by už to teda je, jo, tady už je to všude. A vidíte, už se to zase zaplňuje. A tady nám běží akce. Se vrhnem sem tramvaje. Tramvajové depo. A tak tady bych mohl umístit dvě naproti sobě nejspíš. Ale to druhý až později. Tak, napojilo se to. Štít vývěsní. Dáme sem. Tramvaje všechny, co to půjde. A začneme dávat zastávky. Tady. Tady. Budu je dávat takhle. Vždycky op. Aha, ono to bohatě takhle pokryje. Sem. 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 Tady dáme jednu, tamhle, tamhle, sem, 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 sem. No a to bude stačit. Tak, máme pokrytí tramvajema skoro všude. A vylepšení k dispozici, nádherná práce. Vylepšíme a to už je další, mohli bychom, už můžu postavit 3 školy. Zdravotnickou nepotřebuju, právnickou nepotřebuju. Průmyslovou bychom mohli postavit. A nebo obchodní. Zvyšuje hodnotu vysoce bohatých pozemků. Přitáhněte studenty k biznisu. Dochází-li sem studenti, zvyšuje zisky z obchodu ve městě. Ale já mám spíš hazard. To by to chtělo. No, uvidíme, uvidíme. Ještě se rozhodneme časem. Jak to vypadá tady? Tady se nám... To, jo, jinak... Tady jsem postavil ještě obchodní depo, kam se posílá ta slitina a vyváží se ven. Z toho mi taky jde nějaký menší příjem. Jo, 43 tisíce jednu dávku, to je docela hezký. Teď mi docela klesly příjmy. Budu muset postavit ještě jedno velký kasíno. Co tady? Furt, co to je, pane bože, jak to, že to... Jo, aha, mě to skočilo asi o 60 tisíc navíc, jako, lidí. Tak to budu muset určitě ještě jedno, co voda. No, ale to je docela naprd. No, tak to bude muset nějak vyřešit. Co to je? Hydrostanice? Jo, to je voda, blbnu, já jsem si furt myslel, že mi blbnou odpady, ale ona blbne voda. Ježišmarie, já jsem kus vola. Tady postavíme tyhle a bude to úplně v cajku. No a už máme 180 plus. A myslím na ptákoviny a špatně sedí a spletu si vodu s kanálama. Ach, můj bože. Co tady? 77, to jde strašně pomalu. Já vlastně taky jedu na nejnižší rychlost. Nevadí. Tak, udělali jsme tramvaje. 10 minut čekání, to jde zatím. Jo, už nám vyjíždí, krása, krása. Další pak postavím někde tady depo, to ještě uvidíme. Tak. Abo to bych možná mohl dát ještě jedno depo už teďko, ať to jezdí. Kde tady je park. A to zlikviduju úplně tady všechno v tomhle, ale to nevadí, no.
v těchto zónách to moc nevadí, když mám teď mega věže, tak... Tak ho postavíme, no. Ať lidi moc nečekají. Sem, sem, sem. A sem? No, to by bylo. Vlaky to mám zařízený. Autobusy, to mám jenom depo. Po městě autobusy moc nechci. Kyvadlové dopravy, protože se pak hodně zasekávají v zácpách a tak. A je to zbytečný. O, letadlo nám tady přilítá. Vlaky máme, lodě nemůžem. Letadla, letadla. Postavil bych, ale není kam, no. Bych tady musel nejspíš zbourat. No, možná časem tady, že zbourám takhle nějaký silnice tady dole a udělám tady letiště, to ale uvidíme ještě. Mohl bych, no. Ale co si postavíme, tak bude ten maglev. Co mi tady pípají tramvaje? Ty fungujou, ne? Funguje, no, tak co? Vlaky nestíhají. Problémy s vodou. Vlakové nádraží mají problémy s vodou. Počkej, proč je tohle to funkční, to vypnout? To zbytečně žere peníze, když tam nic není. A nebudem to zakecávat, jdem stavět ten maglev. Nebude to nic velkýho, udělám jenom takhle okružní po městě. Tady bude zastávka. Tady bude zastávka. U centra bude zastávka. Tady. Tady. No moc velký dosah to nemá teda jako. Ale nevadí no. Lepší něco než nic. Já nevím, mně se zdá, že mi strašně řve muzika. Audio. Hlasitost hudby. Stáhneme. Pokračovat ve hře. Vlaky si furt stěžují. Takhle. Takhle. A kudy to je? Jo, aha, tudy. Tak takhle no. A udělal jsem si takhle okružní cestu zatím. No. Takhle to stačí, nemusím to mít úplně všude. A teďkom to musíme propojit. Tady odce... Jaha, to se drží. Sem? Jak to vypadá? O, to vypadá luxusně, jak to je... Není skoro vidět, je to jenom takhle ty tyče nad tím. O, to vypadá krásně. Sem? Sem? Chle? Tady to propojíme. No, už se zase dělají zácpy, když jsem udělal hromadnou dopravu. Tak, takhle to chci spojit. No, nevím, je to takový s těma zácpama tady. Jako kdybych možná postavil ty autobusy, tak to trošku pomůže, ale já právě autobusy stavět nechci. Tak, a maglev máme propojený, takový obdélník to je velký. A co funguje, funguje. Ten se vylepšit nedá. A univerzita. Vylepšete nás? No jasný, ne. Zase voda, jo. Nedostatek vody. Co to je? Když voda se čerpá, jako. Tak ono asi chvilku bude trvat, než to tady na tuhle stranu dojde, no. Při nejhorším sem postavím hydrostanici, jako. Ale je to divný, že to sem nedojde. Ona tady jezdí docela pomalu, no. Ale to by mělo dosáhnout až sem. Tady sem se vůbec nic nedostane, ty krásko.
A vážně to tady jezdí pomalu, no. Tak další vodárenskou budu muset postavit tady, no. A teďkom to vyřešíme tak, že tady postavíme jenom hydrostanici. Nic nám jinýho nezbyde, no, aby nám tady to napájilo. Co to? A dobrý, nevadí. Tak, to je vyřešený. Stanice nebeského mostu. 79, no, moc nám to nelítne. Já zrychlím čas, ať to ubíhá rychlejc. Výborně, plný zisk tady. Policajti si stěžujou. Mají největší stanici, úplně vylepšenou a furt si stěžujou, furt. Co pak tady máme za úkol? Jestli tomu nebo nestarosto, ale existují další města, která se svěřila do náruče akademie. No, zkusíme to. Jo, to půjde, jakmile se vylepší akademie, tak se kontrolnet přináší zase o pár procent rychlejc, takže to půjde. Hezký, 81%. 68, to ještě není. Škoda. No, já myslím, že pro dnešek by to stačilo, už natáčím přes 20 minut. Udělali jsme základní infrastrukturu města, udělali jsme si maglev, udělali jsme si tramvaje. Vlaky, autobusy už jsme měli předtím, voda už není problém, to je dobrý. Postavili jsme si sochu svobody, takže je to cajk. Aha, možná bychom mohli v příštím díle otevřít továrnu Omega, to uvidíme, ono je to docela drahá záležitost. Ono to chce hodně moc materiálu a ten všechen budu muset dovážet právě. Takže uvidíme. Tak já se s vámi loučím a zase u dalšího dílu. Čau.